Ahoj, vítejte na Handě a my dnes s Machym tady vítáme další z legend, protože jsme říkali, že nezveme jenom aktivní hráče, ale i ty, co už tu hru mají chvilku za sebou, ale mají nám co předat. Takže vítáme Jarmilu Eliášovou a teď už Machovou, už díl Machovou, maminku Machyho, ten bude mít dneska těžký. Ahoj Jarmilo. Ahoj. Tak a protože Machy nechtěl mít úvod, ale ví toho víc, tak já mu předám slovo a Machy, projeď si mamku zprava doleva, ze zhora dolů, jak máš libo. Tak ještě než teda začne mluvit Martin, tak já bych vám tady takový dáreček jsem vám přinesla. Je, protože se to sluší, když je někdo někam pozvaný, tak aby přinesl něco. Takže tady máte ode mě med. A přímo tebou stočené? Ano. Je, tak to já moc děkuji. Já miluji med teda, takže... A zrovna dneska mi došel, takže proč krásně. Tady máme med, tak k tomu se určitě dostaneme v rozhovoru. A jenom bych chtěl říct, že... teďka jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. No jsi nervózní, já to vidím, mamka taky. Kdybych si měl vsadit, kdo z vás víc, tak jste... Já vám zkusím pomoct, když by jste byli dlouho potichu, tak vám jakoby pomůžu. Tak já bych teda začal tím vlastně, proč tady seš. Byla jsi úspěšná česká volejbalistka ve své éře. A jako všechny hosty, který tady vyspovídáme, tak by nás zajímalo, jak jsi se k volejbalu dostala. Co byly ty tvoje první volejbalové krůčky? No tak já jsem začala hrát v roce 1973 volejbal v Sokolově, v Baníku Sokolov. Tam bylo takové výběrové řízení, obeslely se školy a prostě tam se oslovili jednotliví ty hráčky nebo ty žákyně. Takže jsem dostala takový pěkný dopis, mám ho do dneška schovaný, že se mám někam dostavit a tam bude teda provedený ten výběr. No a tak nás tam zůstalo asi 15 z celého Sokolova, tam je asi 6 základních škol, takže 15 těch žákyň. No a od té doby jsem začala hrát. Byli jsme v tréninkovém středisku mládeže, což tenkrát velice dobře fungovalo. Už tehdy byl trénink každý den, takže jsme každý den trénovali 2 hodiny. A musím říct, že jsem měla i štěstí na dobrýho trenéra, který mě ty začátky naučil velice dobře. Žít? To byl Milan Žid. A příjmení takže, Žid. Ano, Milan Žid. A ještě se s těma našima, nebo s těma s hráčkama z Bráníka Sokolov, tak se scházíme každý rok. A já se jenom zeptám, ten výběr byl jako, že to dostali všechny vysoký žákyně, anebo prostě kdo si cítíte na volejbal, přijďte? Nebo já myslím, že vycházeli z toho, že se dělali takový ty atletický testy a tohle, protože se otvírala sportovní třída. A ty, kteří se do té sportovní atletické třídy nedostali, ale byli zřejmě nějak pohybově nadaný, tak byli obeslaný. Takhle jsem si to vysvětlila, protože jsem tam pak potkávala právě ty hráčky, nebo ty žákyně z těchto těch testů. No. Jo, tak to bylo podložený něčím. Něčím to bylo podložený. Super. Nebylo to jenom tak na zdař Bůh. No ale co já si pamatuju, co mi mamka vyprávila, tak ty jsi tam přišla na první trénink a zjistila si, že vlastně volejbal hrá umíš, je to tak? No dostali jsme do ruky balón a měli jsme si pinkat o zeď. A mně to šlo samo. A do té doby se nepinkal? Ne. Prostě jsem vzala balon. Prostě jsem vzala balon a pinkala jsem si. Takže přirozený talent. Prostě. A kolik teda drze se zeptám bylo? Pak nezopakujem ten na to počet, tak kolik abyste měli počítat. Bylo ano 12 let. 12 let. Takže ve 12 si poprvé pinkala na zeď, do té doby se s balonem nepotkala. Ne. A ani žádný sport si předtím nedělal, jako že bys běhala něco? Ne. Ne, já ani nejsem ze sportovní rodiny, jo. Mí rodiče nesportovali, jako. Takže neměla jsem to kde vidět. Vidět, že ten systém toho sportu v tom minulém režimu třeba vlastně nebyl úplně jako... Nebyl. Určitě nebyl špatný. Ten se neměl rušit, to byla jako jedna z mála věcí. Jako i v rámci potom těch žákovských různých turnajů a soutěží jsme hráli o pohár předsedy volejbalového svazu, tenkrát se nehrála žádná žákovská liga, ale byly to turnaje takhle o to, ten pohár. A my jsme se docela prali o ty první místa s Orbisem Praha, tehdy Beneš to trénoval, ještě už není mezi náma. Teďka Benešu? Ne, jiný Beneš z Orbisu. A Nový Bor byl dobrý, Liberec měl Lokomotivu i Textilanu Liberec, tam byly dobrý hráčky. A my jsme vlastně, jak jsme se znali z těch žákyň, tak pak, když jsme potom přišli do toho juniorského věku, tak jsme se pak setkávali i v tom nároďáku těch juniorek, mladších a starších. Jo, takže základ Sokolova byl. Takže pořád. Pan Žid byl opravdu kvalitní trenér, že vás takhle připravil.
Krásně. Takže to už byly první tvoje jakoby medaile, vlastně se dá říct, byly od těch žáků. Takže ano. Čistá, jasná, žádný volejbalový zkušenosti. Já jsem začal já s volejbalem. Abo pár let, bylo tě trochu víc, ano, abo pár let později, myslím věkově. Super, tak a pak kam vedly tvoje další kroky z toho Sokolova, když teda už si pak... No v roce 76, když jsem vyšla z základní školy, tak jsem dostala pozvánku do Prahy, do Slavie IPS, do střediska vrcholového sportu. Tehdy. Zase ti přišel dopis? Zase přišel dopis. No a v podstatě jsem udělala přijímačky na gymnázium, dělala jsem to v Sokolově, ale přijali mě do Prahy na Čtolu. To byla už tenkrát sportovní škola? To bylo výběrový gymnázium a sportovní třídy tam byly. Ale já jsem nechodila do sportovní třídy. Jo. My jsme šli z devítky. Tenkrát ta sportovní třída vznikala z těch, co šli z osmiček. Jo. Mm-hmm. Takže to byla jediná třída na tom gymnázium. Byli jsme první E a ta byla z devítek. Jo, takže to bylo pokračování devítek. No. A já jsem se dostala do Slavie, kde trénoval Zdeněk Effenberger. Všichni ho známe jako Efu. A myslím, že to je velká trenerská legenda. To je personál. Ano. A ten vlastně to, co jsem ještě úplně neuměla, nebo jsem měla naučený i špatně, tak tím drillem to z nás teda vymlátil. Jo. Takže to byly dva roky opravdu jako... No a tady to je moje oblíbený téma, protože já jsem takový jako... Jsem trenér taky a jsem takový hodně drillovej a vím, proč to dělám. A už evidentně i v té době to fungovalo. A mě by zajímalo, jak by si byla schopná popsat ty tréninkové metody Efovi. Že on byl jako dost specifický, si myslím. Možná v té době to nebylo tak jako takový rozdíl. Teď by asi byl velký úkaz, ale zajímalo by mě právě ty jeho tréninkové metody nevšední. My jsme jednak hodně trénovali. My jsme třeba v pondělí měli trénink 3,5 hodiny. Jo. Ostatní dny 2,5 a v pátek teda jenom 1,5 hodiny. Jo. A pak jsme měli sobotu, neděli nějakou ligu. Takže my jsme byli skutečně, a on do nás srval gymnastiku, obratnost, překážkové dráhy. Tohle všechno vlastně v to pondělí jsme museli absolvovat. Museli jsme si měřit tep, vždycky byla nějaká zátěž, jo, kde jsme běhali a tak dále. Pak to skončilo, museli jsme se změřit, jestli už nám klesl jako ten tep, aby jsme mohli zase jít naplno do jiného cvičení, takže to bylo jeho. Učil nás tu techniku, ty herní činnosti jednotlivce, to je základ volejbalu. Jo. To prostě musí každý umět, jestli chce na tom stavět potom dál, tak to musí ovládat. Takže když jsme přišli z těch žákovských oddílů z celé republiky, byli z Kolína, z Mladý Boleslavy, že? Tam jsme se sešli, to nebyly jenom Pražačky. Že? No a teď, když nás viděl ten první trénink a každá se jinak rozbíhala, jinak tam měla ruku, prostě, jo, tak řekl, tak ne, takhle ne. A všichni prostě podle jednotní šablony jsme se museli naučit. První krátkej, druhý dlouhý. Chodit včas, vůbec ne brzo. Já třeba jsem, pořád mě to hnalo, jako jít. Jsme na to říkanku na to, ne? A on právě tuhle říkanku, já jsem musela říct říkanku, ještě ne, pane Pařík, ještě ne. A pak jsem mohla jít smečovat, jo. Jo, a tímhle on prostě těma metodama to do nás jaksi dostal, aby jsme se rozbíhali, odráželi tak, jak se má. A když, já nevím, jestli znáte ještě jiný hráčky, který hráli u EFI, ale když se někde sejdeme a jdeme smečovat, a to, tak to děláme stejně. To je tak prostě je vidět, ta škola je vidět, jo. Rukopis. A tohle to mi chybí tady v tom současném volejbalu. Každý se to nějak naučí, jak se to naučí. A prostě jsou tam, hrajou dobře, ano, ale mohli by být lepší. My jsme tohle probírali už, když tady byl Míra Nekola v našem podcastu, že to nevypadá, že to jako podceňují některé volejbalové oddíly a dávají vlastně do těch nejmenších kategorií svým způsobem začínající trenéry, ale přitom ten začátek a ten, jako, ten úvod je dobrý, aby tam byl fakt jeden jako výborný trenér, který jim to zjednoduší a pak se to nemusí vlastně po celou tu cestu, tou mládežnickou kategorii, už se to nemusí předělávat. No, právě. No a já si pamatuju, to mi teda přišlo jako hrozně úsměvný, jsme vyprávěl, že když jste hráli špatně, tak on pro vás měl jako určitý tresty. Tak jestli by si nám o tom nemohla něco říct. No,
Museli jsme skákat metkalfy, že jo, kolem volejbalového hřiště, žabáky. Co to je? Je něco podobného jako žabák, jo. Není to úplně jako dolů, jako že bychom šli, ale prostě žabáky a běhat. Třeba nás vyhnal ven a museli jsme kolem haly běhat, jo, kolem oválu. A co to bylo, když jste prohráli teda obítě? Ale nešlo o to, jako že jsme prohráli, ale jakým způsobem. Jo, když to bylo bez snahy. Když tam jako viděl něco, že se někdo na to vykašlal, nebo nesplňoval ty pravidla, který on do nás vštěpoval, jo, tak udělal nějaký ty chyby, tak prostě jsme takhle museli potom... A on byl pak na zápase impulzivním trenérem, takovým jako, který vás... Já vím, že na ženský to ne vždycky platí, že u chlapů ta impulzivnost je jako dobrá, že ty chlapy se jako vymotivují, na ženský je dobrý být jako kamarádský při koučování, ale já vím, že ta stará škola v tom nedělala moc rozdíly, tak jaký byl efekt? Nemyslím, nebyl, že by na nás křičel nebo něco takového, to ne, ale on měl takový černý sešit, takový desky a tam nám psal vždycky dobrý zásahy nebo špatný, jo, a z toho dělal potom grafy, jak jsme hráli. A já vím, že když jsem vždycky něco zkazila nebo něco, tak okamžitě, ale to nejenom já, všichni ostatní očima, jestli mi to zapíše nebo ne. Jo. A když měl být time, jo, tak on ty desky, jak byl rozčilený, jak je z tohle hodili na to a pak teda nám začal, jo, ale nikdy, že by na nás rval, to ne, ale byl přísnej. Byl přísnej. A ty jsi říkala, že i to, že nejhorší hráči nosili lékárnu, ne? A vodu, no. A vodu. Vodu a lékárnu. No. A když jste hráli blbě, jak jsi říkal ještě, že vám dával nějak blbě najíst, ne? Nebo... Jo, čufty nám dal, mletý maso. To bylo za trest. Hráli špatně, tak jsme prostě dostali čufty k večeři, no. A my jsme vlastně hráli víkendový turné, že jste přespávali, takže jste byli závislí na večeři. No, tak my jsme mimo pražský bydleli na Intru, Haštalský v Praze a chodili jsme na gimbal, takže my jsme tady stejně byli pořád. Že? Já se teda ještě zeptám, že se jako vrátíme trošku do toho Sokolova, ale zároveň to může říct na té Slavii. Jestli si točila posty, nebo už si od začátku, protože jsi asi byla vyššího vzrůstu, jestli ty rovnou dávali na nějaký... Rovnou jsem byla blokařka od začátku. Takže rovnou už od Sokolova si prostě se učila blokovat a smyčovala si ze středu, to bylo stejný, jako, jo, protože v těch 70. Ale začínali jsme minivolejbalem, jo. Nejdřív teda ta obratnost a všechno, my jsme moc s míčem nedělali, jo, v těch 12 letech, ale když už pak jsme začali připinkat a vůbec jako poznávat, jak se ten volejbal hraje, tak jsme začali s volejbalem a objížděli jsme turnaje po okrese, po kraji, kde se jak hrál minivolejbal a tím jsme začali. Mm-hmm. Jo. A tam se to učí, že jo? A tam se učíš všechno, že jo? Tam bude škola. Okay. No, a i v té Slavii teda si pokračovala jako blokařka? Taky, no. A je to teda tvůj jako od začátku do konce post, nebo ses dostala i jako sem tam tě pustili? No, v té Rudé hvězdě, když jsem potom byla, tak nás bylo těch blokařek víc, takže potom jsem hrála i třeba na tom univerzálu, ale nebyl to současný univerzál, kde se smečuje zezadu a je to prostě hráč číslo jedna, který má dělat ty body, jo. To bylo v podstatě mě tam uklidili, jako abych na tom hřišti byla. A možná přihrávala. Přihrávala jsem samozřejmě. A tak tenkrát i blokaři byli vlastně v půle. Ano, jako do dneška bych si nezvykla, aby za mě chodil libero, jo. To no. Jako, ale ve čtyřech jste přihrávali v té době? Ve čtyřech, ve třech. Takže ne vždycky, když jsi byla na univerzálu, tak si ne vždycky přihrávala. Já myslím, že vždycky. Vždycky? Takže blokaři se uklízel teda potom. Mm. No tak možná proto tě dali, že jsi lepší. Já už si to nepamatuju, jak to přesně hele, bylo. Aby jsme na to nezapomněli, ty jsi teda vlastně v tom věku okolo těch 15 let, kdy jsi přišla do Prahy, tak jsi se dostala do nároďáků. Ano, do mladších dorostenek, takže vlastně v 16. už jsem jela na první. Já jsem přišla v roce 76 do Prahy, do školy v září. A už v lednu jsem jela s nároďákem na nějaký mezinárodní turnaj do Sofie. Se jezdívalo, to byl každý rok, takže tam už jsem jela. A jenom nějaké jako konfrontační, bylo to žádný mistrovství Evropy, nic? Ne, to byl jenom takový přátelský turnaj. Jo. A první velká akce byla tvoje? Taková jako mistrovství Evropy, světa? Mistrovství Evropy v 79. v Madridu. A byli jsme jako juniorky třetí. Což byl docela první placka. Úspěch. Ono to budeme tady vrštvit, jako který všechny placky ti přistály na krku. No a v té době, když to teďka srovnáš, protože třeba mládežnický volejbal český, hlavně teda klučičí, má teďka jako velký úspěchy. De facto máme, já nevím kolik, poslední asi 4 roky máme 3 medaile, mám pocit, 2 zlatý, 1 bronz.
nebo stříbro tam je. To relativně jako úspěšná éra toho mladežnického volejbolu. A jaký to bylo v té době udělat ten bronz? Protože ono to trošku, to je jako, nedá se to moc srovnávat s tou dobou teď. Takhle, jestli my jako v rámci toho volejbalového světa nebo Evropy, tak jestli my jsme byli v té době jako jedni z těch top, anebo naopak, že to bylo třeba, a že ten bronz byl možná jako, že mrzel, že to třeba mohlo být jako vejš, anebo jestli to bylo jako velký překvapení. Já myslím, že se nějaká ta medaile očekávala od nás, jo, což jsme splnili, ale v té době jsme skutečně v té Evropě patřili k těm lepším družstvům, těm zemím, který teda vozili medaile. A s kým jste soupeřili? Kdo, jako... Tam nás, myslím, porazili Rusky. Sovětský svaz. Určitě. Klasika, jestli Němky, já už teďko nevím, už si to moc nepamatuju. Takže to byl vlastně volejbal, byl sport východního bloku. Hmm. Pravda, tam i ty enderačky byly lepší než západní Němci. Jo, to prostě se do toho dávalo hodně, no, do těch socialistických země, ta prestiž. Tam byla žádaná. Ten sport se tlačil, to je pravda. No. No a kam ty jsi jela vlastně, to dobře, ty jsi říkala, že jsi byla v Sofii, pak teda mistrovství Evropy v Madridu. A byl ještě nějaký jiný zajímavý výjezd? Bylo i hodně těch turnajů, kam se jezdívalo, ale já si to fakt už jako nepamatuju. Přes ty juniorky, jo. Já jsem vlastně v tom té slávy byla 2 roky jenom. Jo. Mm-hmm. Já jsem byla ještě pořád v dorosteneckém věku, bylo mi 17 a šla jsem hrát do Olympu už. Nebo do Rudý hvězdy. Do Rudý hvězdy, jo. Takže já jsem v Rudý hvězdě byla vlastně od svých 17 let a tam potom přišly ty velké úspěchy, kdy jsme teda objížděli tu Evropu. My jsme třeba byli za rok v Itálii 3x. A bez reciprocity, protože oni se od nás učili. Oni nás tam zvali, aby jsme naučili volejbal. No, kde je dneska Itálie, že jo? Kde jsou Itálky? No, už jste je to dobře, jsme... zřejmě. Jo, ale... A tady jako... se si teda něco jako pokazilo, protože holky od nás vlastně z Bestečí tak psali teďka krásný článek o mistrovství světa v Japonsku. A ono to vlastně vyšlo snad na den, že to bylo 10 let od poslední vrcholní akce volejbalový, který se účastnil český národák. Že tam máme jako trošičku díru. U těch chlapů tam se občas něco jako povedlo. Mára Bér mluvil o mistrovství světa, mám pocit, kdy byli 6. Evropy, že byli na... Ale porazili Francii, porazili do Peta a prohráli těsně s Němcem, kde hrál Grozov. No. Takže jakoby tam něco je, ale u těch ženských tam to nějak jako teďka trošičku vyhaslo. Nevím, jestli nastupuje nějaká generace. No spíš, já se tam, jestli, když jsi hrál za Slávy, tak už to byla ženská extraliga, už jste hráli za Slávy? Ne, to bylo pořád juniorská extraliga. A byla hodně kvalitní, že to stačilo, že? Protože teďka, když je dobrá juniorka, tak aby držela ten svůj růst, když je nadstandardní v juniorkách, tak musí hrát ženskou extraligu. Je to tak, že prostě teďka, aby si jako juniorka udržela, tak hraje ženskou extraligu. Možná už to je problém, že máme ta juniorská extraliga je trošku níž, že tenkrát byla jako dobrá. Že ty, co vyspívají hodně... později, tak vlastně jako už nemají takovou kvalitu, takovou konkurenci třeba. Takže pak se nedostanou dál díky tomu. Takže ženská extraliga byla až v dresu Rudý hvězdy. Až v Rudý hvězdě, no. A tam tě trénoval kdo? No, to byl další, jako, který mě velmi ovlivnili hráčsky, tak to byli dva trenéři, a to byl Petr Kopp a Ríša Beneš. Jo, to byla dvojka, to byli skutečně dobrý trenéři, Petr dobrý kauč. A Ríša byl zase spíš na tu fyzičku, na to prostě s náma trénovat, a on tam s náma běhal, že osmečoval na nás, jako on se zapojoval. A Petr byl spíš jako ten, který se na to díval zhora a jako tím kaučským pohledem. No. A jenom tak insider, už se to hrálo v téhle, co se hraje teďka? Že to je olympiácká hala? V Kohinorce? Ne, Rudá hvězda hrála... Na Kohinorce. Na Přípotoční. No, ta hala stála vždycky. No. Takže se jenom ze Slávy si přešla vlastně ty dvě zastávky. Dvě zastávky tramvají. A jo, jako tam to byly zlatý časy, jo, v té Rudý hvězdě. To vlastně je pravda, teda, když vzpomenu teda Baník Sokolov, tak ty si nehrála pomalu jinde než dvě zastávky tramvají od sebe. No a já jsem tady narážel na to, kam jste všude jezdili a tak. Já možná jsem netrefil přesně ten věk, ale já se chci jako dostat, a chtěl jsem nenuceně, teď musím trošičku nuceně se dostat k tomu, že vy jste jeli na výlet, který si teďka možná jako skoro nikdo nedokáže představit, že by se to jako zorganizovalo. A to by se to vlastně stalo 3x hned. Tak můžeš nám říct, kam jste jeli? No tak já jsem byla 3x v Severní Koreji. Poprvé jsem tam byla v roce 79.
To byla družba, jo, to byly jenom socialistický státy, tam byly zastoupený. A tenkrát docela jsme tam hráli i dobře. A to bylo poprvé, když jsem tam byla. A po druhý asi v roce 82 nebo 3, pořád to byl jakoby nároďák, jsme tam jeli. Jestli si nás pozvali jenom jako na sparring, už si teďko nepamatuju. A to bylo s FO tenkrát. Poprvé to byl nároďák, v 79. tom 82. taky, ale vedl to teda FA. A v tom roce 88, když jsem tam byla po třetí, tak jsme jeli s Bohoušem Součkem. Že Bohouš Souček byl, to je můj tchán. Já vím. A on trénoval Slávy, takže to bylo ze Slávy. My jsme tam jeli jako Slávě, ale měli jsme na sobě teda oblek jako nároďácký, jako, já nevím už, jak to tenkrát bylo, ale jeli jsme tam v podstatě jako Slávě, no. A to jel s náma Bohouš. Tak to, a to já se přiznám teda, že to on vůbec nikdy neřík. Ne, on mi... Já ty nevím, že byl v Severní Koreji. Ne, on já teď si to vymazal. Možná, jo. Nebo o Severní Koreji nikdy nevyprávěl. A to jsme volejbal řešili, protože jeho obě vnoučata hrajou volejbal, on tam chodí fandit, ale Koreji ho nezmínil. Tak nám to teda prásně ty, o čem ty výlety byly. A to bylo stejně, jak do té Itálie, jste to učili, nebo oni byli volejbalově náš? No, chtěli nějaký kontakt, že jo, tak tam se moc nejezdilo, že jo, tak oni potřebovali nějaký kontakt, aby... A za Kim Irsena to bylo, to bylo za Kim Irsena, Kim Irsen umřel v 94., takže všechny ty tři výlety byly za něj. No a trošku tam byly vidět ty pokroky nebo ty změny po těch letech, když jsem tam byla poprvé, po druhé, po třetí. Ale v podstatě oni nás vodili jenom tam, kde se chtěli chlubit. Že jo? No. Jo, máme výborné děti, tam se furt nacvičovala spartakiáda, jako u nás, kdyby byla spartakiáda každý měsíc. Jo. To byly ohromné plochy, kde děti nacvičovali, zřejmě potřebovali nějak zabavit. A takže to nám ukazovali, v cirkusu jsme byli, v muzeu někde po té válce, že jo, co tam ta korejská byla, takže tam mají takový velký muzeum. No, objeli jsme toho dost, pak po třetí, když jsem tam byla, tak nám ukázali Wonsan, to je takový přístavní město, ale na druhé straně u Japonského moře. Jo. Tady bylo Žlutý moře, tam jsme jeli k Japonskému moři a oni tehdy dostavili dálnici. Jo. Koreji udělali dálnici k tomu moři, která byla panelová. Takže my, když jsme jeli, tak to prostě to drcalo to růza. Ale my jsme nepotkali auto. Po té dálnici nejezdili auta. A neměli auta. Oni nemají auta. Jako, nevím, a jak teď. Ale... No, určitě byla čtyřproudovka. Určitě, no. Ale prostě nejeli tam vůbec žádný auta. A byly tam benzínky? No to už vůbec ne, já jsem tam neviděla žádnou benzínku. Jo. A ani v tom městě si teda moc aut neviděla, že by jako... No, to už si nepamatuju, jak to bylo ve Wonsanu, my jsme tam možná přijeli až večer, pak jsme tam spali a k večeři jsme dostali takový talíř velký a tam nám dali takhle tři kraby. A to byla večeře, jo, takže jsme obrali ty nožičky a to, tak to si pamatuju. Jo. Jako zkušenost veliká, protože ta totalita tam to čišelo ze všeho, že jo, že prostě nikdo nemůže říct, co si myslí a dělat, co chce. Měna byly černý vony a modrý a červený, že jo, a tak pro ty černý byly pro tu spodinu rozdělený, to tam bylo takhle. Nedalo se nic koupit vůbec, jo. Bydleli jsme vždycky ve stejném hotelu pro cizince, nikam jinam jsme se nedostali. Tak to byl pošpikovaný poslechama. No, možná, jo. No. Ale jinak, když jsme hráli, tak ta hala byla plná, to byl jejich takový ten sjezdový nějaký palác, jo, ohromný. Tak to bylo plný, to tam zřejmě nahnali ty lidi. A kolik tam mohlo být lidí? Jo, to bylo kolik tisíc? 20 000? Tak si možná jako ohromný. Jakože pro vás to, zažila si takovou návštěvu? No. No. Jako předtím někde jinde? Ne. Jenom, že tvoje rekordní divácká návštěva je ze Severní Koreje. No. A rozuměli tomu sportu? To neví, viděli, co se tam to dělali. Ani neumím říct, jestli rozuměli, protože oni nefandějí. Oni to neumějí. Oni moc jako neumějí emoce oni, dát na oni, oni vzdychali. Jo, spadl balón a udělali. Jo, a 20 takhle, tisíc lidí. No, jo, takže takhle to tam jako probíhalo. A byl tam také Kim Irsen z té druhé strany? Kim Irsen je všude. Takže já jsem si projela i jejich metro.
protože mě to zajímalo, jsem v té době dělala u investora první staveb a my jsme dozorovali stavbu metra, tak mě zajímalo jejich metro. A tak to byla jakási ruská, ne? To bylo, co bylo ruský, jako jezdilo tady, nebo měli? No, oni měli pěkný metro, jako v Koreji, to jsou mozaiky nádherný, prostě všude. Myslíš stavby, všude. Ne vagony, jasně. Ne vagony, ale jako to metro samý, ty stanice byly nádherný, jo, to jako určitě, ale všude Kim Il-sung a všude takový ty symboly toho socialismu a srpa kladiva a takový věci. No. A červená a no. Tak. No. Ty jsi říkala, že vás tam nějak vzali do metra, jste jeli jenom jednu stanici a že pak jste zjistil, že snad víc jich tam neměli v tu dobu nějak. Tak to nevím, to bylo možná jiný metro. Tak možná se to špatně. No a tak 20 000 lidí teda v hale, hráli jste teda jenom s tou Severní Koreou, nebo předtím si říkali, to byla družba. Ta družba, tam byly Rusky, Rusky, ale... no, Němky tam byly, Bulharky, jako tam bylo hodně družstev, ta to družba. Bylo jakoby přátelský turnaj. To byl velký turnaj, no. A nenaučili se to jako ten sport během toho, že by vás sledovali během toho turnaje, prostě jenom vzdychali žádný... Žádný tleskání. Ne, nechodil tam někdo sedulý aplaus, nebo ne, jako tleskejte ne, teďka. Ne. A přímo Kim Il-sung někdy přišel se podívat? Ne, to ne. Ne, takže jako... My jsme se chodili dívat na tu jeho sochu, ta teda... Musel se klanět? Tam, to ne, to nechtěli na nás. Já teďko nevím, jak to je teďko za toho režimu těch jeho synů a vnuka, kde vlastně, když tam už se někdo dostane, tak může chodit jenom tam, kde je dovoleno. Nesmí ani přejít silnici, jo, musí prostě jít jenom s tím průvodcem. Když to my jsme mohli. Jo, to jako když jsem se rozhodla, že se půjdu projít kolem hotelu nebo někam, tak jsem mohla, nikdo mě nebránil. Jo. Teďko už by to a ty jsi tam musela docela svítit, ne? Jako, že oni jsou maličký, že jo, ty přes 1,80 m. No, ale i ty Korejky jsou jako narostou, teď i Číňany narostou vysoký některý. Je, tak jasně, většina té populace jako je malejch samozřejmě, ale ty, co hráli ten volejbal, nebyli malí. No ještě jsi jako jiná barva vlasů, že oni jsou černovlasí všichni a tak. Takže. Já vím, když jsem sem přijel do Mexika, tak jsem jako byl v hlavu větším metru a metru to bylo právě vidět, já jsem, jako, jsem se jako rozlít přes všechny. A všem loktama takhle do hlavy. No tam, ta, jsem hodnej, ale koukali na mě jak na exota právě, že jsem jako pro ně obrovský zjevný. No a jak dlouho jste tam byli? No musela jsme tam být určitě přes 14 dnů, protože my jsme tam letěli z Prahy do Moskvy. To jsme přeletěli na Šeremetěvo. Ze Šeremetěva jsme museli přejet na Domoděvovo, protože to bylo vnitrostátní. A z Domoděvova jsme letěli do Chabarovska. Jo. A z Chabarovska teprve do Fenianu. To bylo tak na 3 dny, ale, ne? No, to byla strašná cesta, to bylo strašně dlouhý. A ještě teda z toho Domoděvova, protože to bylo vnitrostátní, to není takový jako výstavní, nádherný letiště, vůbec ne. Jo. Tam s náma letěly babičky se šátkama, měli ranec na zádu. A letěli s náma do Chabarovska. A kozu, ne? Tak na to, no. No, jo, takže, a z toho Chabarovska do Fenianu, to jsme letěli, to nebylo tak daleko, ale to byly nějaký vrtule, to nebylo jako letadlo nějaký, že jako jsme si říkali, že aby jsme doletěli. No a protože tou cestou do toho Fenianu lítalo opravdu málo spojů, jo, bylo málo spojů, jako takže my jsme tam museli být přes 14 dní, aby jsme se mohli vrátit. Jsme čekali na letadlo. Aby se zase jako naplnilo zpátky. Je pravda, že s tou Severní Koreou není až tak čilej turistický styk. A asi nebyl ani... Jo, a ještě letí letadlo, tak to je blbý, ne? Tak zkysneš zase měsíc třeba. No a kolikrát jsi tam byla teda? No třikrát. Třikrát, no, a třikrát víc než 14 dní zhruba. Ano. A po těch, když nám byla potom po třetí, tak jsme se v tom hotelu seznámili, tam přišli nějaký Češi, to jsme se úplně lekli, jako kde se tady berou Češi. A oni to byli vojáci dva, který tam byli v Pamadžonu, jak je 38. rovnoběžka, že jo, ta rozděluje Jižní Severní Koreu, tak oni tam byli vlastně jako neutrální stát, který si Korejci, ne, Korejci si vybrali, jo, že tu rovnoběžku bude hlídat teda dva neutrální státy, a to bylo, jsme byli my jako Češi a Poláci. Takže oni přijeli z toho Pamadžonu do Fenianu pro poštu. A vždycky, aspoň ten den, byli v tom hotelu, že stejně museli, že jo, počkat do rána nějak, že to bylo daleko nebo co. Takže tam spali a my jsme se s nima seznávali, jsme se ptali, jako, jak to tam chodí a to, co dělají a tak dále. No, ale radši o tom nebudu mluvit, protože dneska
aby někdo neřekl, že nějaký vojenský tajemství tady vyzrazuje. 32 let starý. No ale v tom případě já jsem chtěl jenom, kolikrát jsi tam byla a jak dlouho jsi tam vlastně byla. Možná budeš mít třeba i jako český jako rekord v počtu dní strávených v Severní Koreji, protože podle mě... 6 dnů. Viděl jsem totiž jednu jako nějakou, jak se to říká, koreoložku, prostě nějak jako specialistku na Severní Koreu. Koreanistka. A ta tam byla jako, podle mě jednou nebo dvakrát, asi na týden, nebo tak, jo. A je to vlastně jako specialistka. Takže jsem právě, mám docela radost, že tady slyším, že jsi tam byla třeba 2 měsíce. Tak, jste netušil multifunkčnost. A tak ona tam byla teďko, že jo, teď aktuálně, takže já nevím, jak to tam teďko vypadá, když by mě to hrozně zajímalo, jo. No, protože, já se bojím, že se to možná... Měla jsi razítko v pasu? No určitě, určitě. No. Ale se to moc nezměnilo od té doby, jako, že pro Korea Jižní ta frčí jako... A metro bude stejný, podle mě. To bude držet, bude možná delší. Otázka, možná přibyly auta na té dálnici. ona někde i říkala, že vlastně do toho metra směli jenom na 2 stanice. Dál je nepustili. Jako jo, takhle, že si nemohla moc... Že se zase, oni hodně věcí tam omezili. Jo. To, co já jsem tehdy mohla projet celý, mohla jsem se projít venku, mohla jsem cokoliv, že jo, nikdo mě nezastavil, tak to dneska nejde. Tak, opustíme Severní Koreu, zkusíme se vrátit. A to je velmi těžký opustit Severní Koreu. Jo, tak se to naštěstí vždycky povedlo vrátit spoj. A vrátíme se k volejbalu. Takže, 79 si byla na mistrovství Evropy v Madridu, bronzová medaile. A pojď zkusit jakoby říct, jaký další akce se ti povedly. Na té mezinárodní úrovni. Od 17 let si byla v Rudé hvězdě, no? Od 17. No. No tak, když to vemu od toho roku 79, tak ten týž rok jsme s Rudou hvězdou vyhráli v Lichtenštejnsku pohár vítězů poháru. Takže medaile, nádherný úspěch, tenkrát... To je teďka CEF pohár, že jo? Jako ne, já... Liga mistrů. Ne, to byl pohár mistrů evropských zemí, je Champions League. Pohár mistrů a pohár vítězů poháru je... něco jako... Nebo challengeka? Já nevím, jak se teď ty poháry jmenují. No jeden je pohár CEFu a tam jde druhý a třetí, ale bývávali tam i jako právě pozvaný vítězové poháry. Jo, to máš pravdu. Jo. Tak to bude tam jo, dole, takže to bude CEF Cup. Takže to byl velký úspěch v roce 79. V roce 80 jsme vyhráli právě Champions League s Rudou hvězdou. Jo, takže pohár mistrů evropských zemí. Tudíž jste byli mistry České republiky, nebo mistry Československa. Ano, Československa. Že vlastně hráli jste proti Červený hvězdě? No jistě. To muselo být jako velký derby, ne? Ano. A já mám 5 titulů, jo, mistra republiky s Rudou hvězdou. No a v roce 81 jsem byla na mistrovství Evropy. To bylo tenkrát ve Sofii. Jsme byli, myslím, 6. A v roce 83 byla 2. Evropa a ta byla v Chotěbuzi v NDR tehdy. Tam jsme byli snad 9. nebo tam se nám to nějak nevydařilo. Mm-hmm. No. A tak. V 84. roce se mi narodil Radek. A v tu chvíli už prostě vrcholový sport šel pryč. Šel jako dolů. Ale vrátila se po porodu. Já jsem se vrátila, ale přestoupila jsem zpátky do Slávie. Do Slávie, zase ty 2 zastávky. Slávie a tam jsem hrála... Takže k Bouďovi, už tehdy tam byl Bouďa teda, nebo... Ne, já jsem tehdy, Kinder tam byl chvilku, to byl ještě s Bohoušem taky Kinder, a chvilku i Kozák nás ten trénoval. Mm-hmm. Tak, a Tomáš Kehár tam byl, ne? Jo. Já jenom, aby to nezapadlo, já jsem chtěl říct teda jako, proč jsme si pozvali tuhle hráčku a proč si myslíme, že je to legenda a ona nám furt nám to vybrací, že se necítí. To je dobře, že se necítíš, ale my si myslíme, že jo. Ono to tak zapadlo, ale vyhráli s Rudou hvězdou pohár mistrů evropských zemí. A to podle mě nemůže říct moc volejbalistů vůbec za celou éru českého, československého volejbalu. A to je ten důvod, proč my jsme rádi, že si přijala to naše pozvání. A zkus nám něco o tom říct, protože teď je úspěch, když se vyhraje set. Jo, přesně. Teď je úspěch, když se vyhraje set. Prohráli jsme ze ctí. Olomouc, ale mají to těžký, jako ohromně těžký, ale jako titulek prohráli jsme se ctí. Jo, a to je mezi ženskýma, to tam vůbec. A loni, když přesně tým Radka udělal
udělali, jakože vyhráli nad těma Turkama zápas, tak to bylo, to jsme měli slávu, jako no, že vůbec se povedlo. Ale... ne, a jako to nesnižuju kvality soupeřů nic, ale v, prostě teď je to jako vůbec fantasmagorie, aby nějaký český tým tam postupil, i když se teďka zvyšuje ta kvalita české extraligy, ať už chlapů nebo ženský, ale nikdo nemůže říct, že by ji vyhrál. Tak kde to bylo, koho jste měli ve finále, jestli zapomínáš? Určitě bylo to. A nebyla si náhodou nejlepší hráč? Ne, ne, ne. Protože ty jsi taková skromná. Ne, nebyla. Bylo to Výčíně u nás. Takže my jsme měli domácí prostředí. Hrál to, že vás tlačili diváci? Nebo jo, asi určitě. V Jičíně je hala, ve který se dal odehrát finále Ligy mistrů. Ano, ano. No, tak to je krásné, že to bylo jen na český půdě. No, ale tak my jsme nehráli jenom pohár mistrů evropských zemí jenom jednou, že jo. My jsme se zúčastnili jako mistři určitě pětkrát, aspoň nebo šestkrát. Ale ty finále byly hlavně v Itálii, byly hodně venku, že jo. A tam... jak se povedlo, že se to dělal? Já vůbec nevím, jak se to stalo. Já překvapuji ten systém, že jste to vlastně neorganizovali vy jako domácí tým, nebo jeden z domácích tým, že to vyhrál federace. Pravda, na Olymp asi by se to nevešlo. Ale tak by bylo nějaká hala v Praze mohla být, jo? Ať už jako... No Slávě je vedle, no. To nevím, bylo mi 20, tak jsem to neskoumala. Neskoumala, že šla, jela z Dojíčína. No, tak, a soupeři, jestli si zaspomínáš? Nespomenu vůbec, si už vůbec na soupeři. Ale kdo v té době byl jako nejlepší? Zase Sovětský svaz v rámci těch evropských lig? Ale určitě tam byly Italové, Italky tam byly určitě taky. Němky taky, to jako určitě. To se hrál jako Final Four? Nebo jak to bylo? To chcete ode mě hodně, měla jsem si psát denní. Ale Míra Nekola, teda můžu ti říct, že když jsme ho tady měli, tak ten měl teda normálně data, všechno věděl, pomohl i sety věděl. No, věděl. On věděl i sety normálně. Říká, že mistrovství seta 66. A v koncovce tady toho setu, tady ten to nesložil a pak jsem tam šel já a to. To bylo jako krásný. Ale dobře, to z tebe nedostanem, to nevadí. Spíš třeba, já jsem se chtěl zeptat, jestli už v té době fungovalo nějaký takový trh s hráčema, že za Italky hrály i nějaký cizinky, anebo prostě Itálie byl italský tým, Rusky byly ruský tým, nebo Sovětský svaz byl sovětský. A nebo třeba, to se ptám, jestli třeba někdy ten východní blok využil to, že jsme měli partnerství s Kubou a v té době byla Kuba světová velmoc volejbalová, jestli hráli nějaký Kubánky v Evropě třeba. Ne. Takže ty ne, Kubánky určitě ne, ale vím, že když jsme takhle jezdili po těch turnajích, různě jak jsme se setkávali s Polkama, který tam hráli jako cizinky, jo, v těch družstvech, takže Polky chodili ven, Bulharky, i Maďarku jsem viděla. Jako, jo. U nás to přes ten Pragosport taky šlo. Jako jo, že si mohla jít ven, ale to bylo, že spíš starší hráči museli mít splněno. Ale to byli starší, museli mít splněno, že nějaký po 30, kdy už vlastně nároďák třeba už nedělali, že jo, tak jakoby za odměnu, nebo jako, aby ten výkonnostně ten volejbal nějak dožili někde jinde, tak by se jim to umožňovalo. By byla nějaká hráčka, která takhle jako ještě před revolucí přestoupila? Ale my jsme se v Itálii hodně setkávali s Andulou Mivkovou. Jo, počkej, to byly maminka Bobana? Ne, nevím, jakým jsou příbuzenským, to nevím. Ale jsou. No, ale pravda, že Boban má nějakou jako linii do Itálie, jeho sestra žije s tím Belgičem Boutesem a žili v Itálii, když on jako... A ona tam byla se svojí dcerou a ta hrála volejbal, hrála v nároďáku. A tam ona se teda možná Andulie Mivkovi, jo. No. Takže jo, s tou jsme se setkali jako s některýma, co tam i utekli, jako jo. Jasně, ale přes ten Pragospod jako legálně... To šlo. Ale muselo být přes 30. A na dlouhý lokte, jako určitě Míra bylo... Nekola říkala, že se to řešilo snad rok. No, bylo to problematické. Je pravda, on vlastně postoupil do Itálie, ale... Říkal, že to bylo šílený, no. Že na něj čekali, pak už vlastně nečekali, tak jako, že se našel někoho jiného. No a ty jsi třeba nedostala nějaký laso? Ale já jsem měla Radka, to jako s dítětem těžko, a když už pak třeba by i možnost byla po roce 89, kdy se to uvolnilo, mohlo se jít kamkoliv, kdykoliv, že jo, no, jsi narodil ty. Takže dnešní podcast můžeme tak skrytě pojmenovat, jak jsme zkazili Jarmile její zahraniční angažma, a může za to tady náš druhý moderátor. Takže děkujeme moc. Ne, ale měla jsi choutky, a jestli by si měla i nějaký laso, že tě někdo kontaktoval. Ale tak jako když jsme i s tou Sláví jako jezdili ven,
občas někde jsme byli, takže i jako by bylo. No já vím, že možnost, to Bodě vyprávěl, že Severní Koreu mi neřekl, ale vyprávěl jako výlety do Itálie. To vlastně jako se vozili tepláky Adidas a ty Adidas. My máme, nebo měli jsme doma celou sestavu Hi-Fi věž, že jo, kterou máma vozila ale jako po kusech, takže třeba jako jednou přivezla rádio, jednou kazeťák, jednou na desky, že jo, gramec, pak zesilova. No, takže na čtyřikrát tam musela jít. Ano, tenkrát to a tak to, bylo. A to jste jezdili nějaký jenom jako družební výměny, tréninkový, nebo to byl nějaký turnaj? Nebo tohle bylo oficiálně? No, možná to byl ale turnaj, nějaký, já už nevím, ale... Liga mistry. Vyhráli jste ze Slaví, jste vyhráli ligu? My jsme hráli ze Slaví Pohár federace. Nevím, co se to jmenuje teďko. Jo, a to jsme byli v Burze, v Turecku. Tam se hrál finále a tam jsme byli třetí. Takže to je další docela dobrý úspěch. Naši si zapomněla na to, že jste vyhráli, a teď nevím, jestli to řeknu správně, nějaký pohár ozbrojených složek? Jo, to, no, to jsme... To bylo v Moskvě a to jsme jako Rudá hvězda tam byli vlastně za, jako za ty, za policajty, když to tak vemu. To bylo všechno, hráli proti sobě hráči od policejních sborů. A my jsme to tam tenkrát vyhráli a to byl velký úspěch, to nás dokonce snad přijal i ministr vnitra a odměnil nás. Jako český, československý. Československý. Dobře, tak hele, asi jsme tak nějak zmapovali, sama za sebe můžeš říct, že jsi si řekla všechno, co si myslíš, že stálo za to říct. No, ještě já bych dodala to, že v podstatě ta moje kariéra byla dost krátká. Dneska jako, když jsem skončila. Skončila jsi zhruba tak o 10 let dřív, než se končí. Brze se zeptám, kolik ti bylo, když se narodil Radek, ty jsi říkala, že vlastně u Radka se dost... Mně bylo 23, protože já jsem vlastně ve 23 jako skončila. To byl tvůj vrchol. To byl vrchol a vlastně nároďák už pak nebyl. Hvězda taky ne, tak jsem přestoupila do Slávie, kde Slávie sice hrála extraligu, ale už to bylo tak na trénování třikrát týdně, protože jsem chodila do práce a ještě jsem dělala dálkově práva, takže a ještě jsem měla rodinu, takže jsem toho měla docela dost. Dobrý si to teďka představit, že máš extraliga volejbal, chodíš do práce, do toho máš jako dítě jako velice malý a do toho studuješ vejšku a není Google a tady ty srandy. No. A to mě to právě jako dostalo potom na tý, v té Slávi asi v roce 87, když jsem řekla, to už se nedá vydržet, to musím prostě něco musím už pustit a přestat, tak jsem zbalila tašku s drezama, že to vrátím na Slávi a že skončím s volejbalem a že to... A teď jsem přišla s tou taškou ohromnou na tu Slávi a potkala jsem Efu. A Efa mi říkal, kam táhneš tu tašku, ty vole. Já říkám, já to dovrátit drezy, protože jako už se to nedá stíhat všechno. On říkal, ty vole, to nedělej. Přestaneš hrát volejbal a začneš stárnout. A já s tou taškou zase šla domů. Uměl říct ty správné věci. Jako, fakt měl pravdu, protože jak se přestane, tak už se těžko vrací. Už se nevyznímeš to. A no, ten covid teďko, že dva měsíce nic, tak to jako... zase se vrátit do toho. Takže já do dneška chodím sice už jenom na ten písek, ale chodím. Hej, buse. Ale já tam občas taky chodím. Jo. Občas si jako s mámou zahrajem bíč. Mm-hmm. Akorát oni hrajou teda dost specificky, protože oni jako šetří krokem a tam se hraje... Position hrajou. Hraje se pravidelně na dva a někdy i na jednu. Na tři minimálně. Raz, dva, tři. To se moc jen tak nevidí. A vy jaká parta chodíte? To chodíte pak jak ty holky ty starý bráníky? Báby. Starý my chodíme bráníka. Starý báby z bráníka. Protože ty a... pak teda po Machim a tak se teda vrátila a hráli jste jako na pohodu z ženský bráníka. Druhou ligu. Ještě několik let. Jo, a to už bylo bez tréninku, už jste chodili na zápasy? Ale chodili jsme jako tak dvakrát jen tak to, udělat si žízeň na pivo a... pak teda tu sobotu hrát. No, tam Machy právě to zmiňoval, když jsme měli malýho Peruna. Malýho Peruna, že, no, to, jo, jo, je, no. Že potkal malýho Peruna. Asi to zmíníme, až tady bude být Martina Lébla, že tam tak zná vlastně, protože ty jsi hrála s Alenou, že jo. Ale ač to byla druhá liga, tak vy jste pak objížděli veteránky, takže tam jste... My je objíždíme do teďka. Jo, my jsme každý rok, nejdřív byly veteránky, to je nad 35 a teď jsme super veteránky, takže nad 50. Jo. No a vy už se řídíte jako ještě do další kategorie, ne? Ta už není, to už není. Já už by neměl kdo hrát.
No, nebo by tam takový výběr. Ale minulý rok ještě jsme to mistrovství republiky Babiček vyhráli, no, jako brání. A přitom máte takový jako docela handicap, se dá říct, ne? Že jako už jste z těch jako super veteránek skoro vyrostli. No, máme tam jako... Je tam jako už tam... Takže ta tvoje sbírka titulů po těch pěti s Rudou hvězdou, teďka jako, a tam jsme jmenujete jako bráník, nebo jaký máte? No, to je ABC bráník. Ne, ona s váma hrála přece, ještě nedávno hrála, myslím, že za Slávy Extraligu, ještě hrála Extraligu. Kája. Jo. Kloušková. Jo. Kloušková. Jasně. Tak, no, ta no nám, a teď si představ Kloušková na veteránka. Moje první návštěva na ženském volejbale byla Kája Kloušková a Bohuš zmiňoval, že on ji na Slávy jako trénoval, že potom ona možná jako se vrátila, jako to, jako, že ji znal. Vtipný, já jsem proti ní hrál Antukovku. Normálně prostě v Dobřichovicích byla Antukovka a ona hrála proti mně a já nevím, možná nás snad i porazila, jsem hrál za Humry, takže i já jsem proti ní hrál a máma s ní hraje super veterán. Krásně, takže ten volejbal, ten tě jako prochází celým životem, ještě teďka teda hraješ, až teda musíme kvůli covidu mít. Musím poděkovat Martinovi, protože ty jsi to říkal i při tom svém rozhovoru minule, že si rád zahraješ se svýma dětma, jo, což je opravdu pro toho rodiče, je to úžasný. To je největší odměna. No. A že když potřebujeme, jsme tři, jo, chybí nám čtvrtý nabíč, tak a má čas, tak přijde. Mám chybí čtvrtá, vy jste tři ženský. Ano, a chybí čtvrtá. Tak ty tam děláš buchtu teda. Ano, skáčeš tam? Nesmí skákat. Nesmí skákat. Nesmí skákat, jo, ale... A víš, co je vtipný, oni se mi hrozně školejí, jako oni se mi tam vodí. Ale on tím, že on nám pospravuje, jo, ty jo, nepřesnosti, přesně nahraje, tak všichni báby jsou spokojení, že si zasmečovali, že si zahráli, jo. Prostě úžasný. Tak a teď mi řekni teda, který báby tam chodíte? No, Ježek. Neznáš Jana Chloupková, hrála taky u Efi, no u Efi, Ilona Macošková. Já jsem to znám. No a ještě Jolča z Matiky a takový ty neznáš. Jasně, jo. Ale Ilona, to je ta, co se vrátila z Holandska? Ne. To je, si pamatuju jiný jméno. Tak to. No ale mohl by být, to je docela jako dobrý nápad, teď mi to napadlo. Ježiš, zase dám, má nápady. Neskromně. Jsou nějaký super veteráni v bíči? Že to už je veteránský turnaj v Bíči jsou ty super veteráni, že tam už je teda jako megasí to. Jako, když už teda jsou někdo super veteráni, tak hrajou spíš ty šestky. Protože jsem tam nějaký mistrovství veteránů organizoval, tak tam je to úplně stejně, veteránky v Bíči jsou 35+, když to je ještě super věk a chlapi jsou plus 40. A tam taky jako mě nápad, hele, pojďme, pozveme nějaký 50+. Ale báli se, že by prostě to bylo pro 4-5 dvojic, ale myslím si, že to jako můžeme se aktualizovat, protože Hody, Irena Pokorná už jako drze také plus 50, Eva Emingerová, ta hraje bíč ještě teďka. A s tou ty jsi hrála s Evou Emingerovou? S Evou jsem hrála ve Hvězdě. No, a ta má prostě kurt v Planý nad Lužnicí a ještě teďka dávají fotky, že pravidelně chodí hrát i v tomhletom listopadu, v hale nemůžou hrát, hrajou venku a chodí se koupat, takovýhle blázni jsou ještě, jako, takže se jako koupou. Tam berou tam všechny do Stálovy s sebou. Blázinec. Takže ty by to možná, takže o dvou, o třech dvojicích víme. No. Takže to by stálo za zvážení a vy jste možná jediný jako třeba dva, tři týmy, který se soustavně připravujou. De facto ještě nevíte vlastně na co, ale možná přijde nějaký. A on se blíží, ten příští rok je 100 let českého volejbalu. Tak to by se hodilo vyloženě. Jsme tam nějakou takovouhle. Od tebe jsem slyšel, že bude velká akce na... Měla by. Já teda nevím, jestli si to ještě může říkat, ale... Hele, chystá se to. Tak ono se chystá hodně akcí na 100 let. Zároveň, jako nejenom kvůli tomu, kolik na to bude peněz, ale spíš co covid dovolí, ale chystá se to jako venkovní akce v květnu, mělo by se pospojovat beach a šestky, ale mělo by tam být od mládeže až po veterány. A protože by tam měl být i beach, tak třeba bychom ten písek tam mohli využít pro něco takhle jenom super veteránskou vložku, turnaj o třech dvojicích nebo o čtyřech je rychle sehraný. Pro diváka podle mě jako velmi zajímavý mače, protože ten systém té hry je úplně jiný, než jsou všichni zvyklí. Jako tam opravdu se hraje na první, na druhou. Jo, je tam sporný a systém. To se musíš naučit, protože to... já tam musím hrát. Kdyby si se mnou hrát častěji, víš, že já tenhle systém už taky hraju. Že byl jsem s naším dobrým kamarádem v Miami a učili jsme to i Brazilce, protože byl strašný vítr. A my s Karim už jsme byli jako zvyklí spolu a vyučovali jsme Brazilce, že prostě v
tomhle větru nemá smysl si nahrávat, protože ta, ano, dáš si to na tři. Čím méně her, tím méně chyb. Tak my jsme to hráli na první přes a Brazilci z toho byli hodně překvapení. Jo. Takže... No, každopádně my jsme teda teďka se vlastně pomalu a jistě mnou rozloučili s tvojí volejbalovou kariérou. A mě by zajímalo, co bylo potom. Jaký byl ten přechod do toho jako civilního života a ano, bavili jsme se o tom, že jsi hrála v nějakém už trošku pokročilém věku za Braník, nějakou, co to byla, druhá liga? Druhá liga, no. Tam jsem jezdil jako fakt maličkej, opravdu ty děti všech těch lidí jsem... Studovala si práva, že jsi asi dostudovala práva. Ano. A chodila si do práce, tak se to nějak orientovalo k těm právům? A nebo ty jsi zmiňovala, že jsi byla v té Koreji, že jsi pomáhala ve firmě, která stavěla metro, takže jsi byla ve stavebních firmách? No, Já, když jsem dodělala tu školu, tak jsem odešla od investora, a protože můj známý spolužák ještě právě z práva, tak mi řekl, že se uvolnilo místo na svazu, Českém svazu včelařů. Právníka. Jo, jasně. Tak prosím vás, proto takže, ten med. Takže já jsem v roce... Tady takhle je vidět, že to je opravdu jako autentický. Je to český med. Jako český takže med. Já jsem v roce 1993 nastoupila jako právník v Českém svazu včelařů a jsem tam dodnes. Takže 27 let práce pro včelaře, pro včely, pro med. Mně se hrozně jako líbí to, že vlastně ty si velkou část svýho života strávila pod hlavičkou ČVS a tu druhou část je pod časové. Hlavičkou ČSV. Že si to moc nepleteš. Pletu. No, občas. Ale doba se to neplete. A teď se tam dobře, uvolnilo se místo u včelařů, ty jsi dostala jako laso, šla si tam. Stáčela si med už předtím, nebo to ne, přišlo? Ne, to, byla jsi jako nepolíbená. Ne, já jsem včelaři začala asi před 5 lety teprve, nebo před 6 lety. Jo, tak to jim to trvalo teda, než jsi... No, pořád mě do toho, jako kdy už si prořídíte ty včely a my vám pomůžeme a tohleto. A já s tím, že jsem ještě tak hrála volejbal a tohleto, tak jsem neměla na to čas. Tý práce bylo dost, no a pak to nějak jako přišlo, že teď už je ten pravý čas, takže jsem dostala úly, nebo úly jsem si koupila, dostala jsem včely, včelstva, usadila jsem je a prostě mám je u svého kolegy, protože nemám kde v Praze, jak tady to stanoviště dát, takže mám v Hořovicích. Hořovice. Takže tohle je sebraný Hořovický? Tohle není Hořovický, tohle to jsme vytáčeli svazovej med, protože my máme v Křemencově ulici, kde je sídlo svazu, tak na střeše... Jenom doplním. Křemencova ulice je totiž jako význačná, je to taková volejbalová stodolní pražská. A protože nejenom teda, že tam je Český svaz včelařů, ale taky je tam Hive Bar, kde se schází beach volejbalová komunita. A hned vedle je Bendis Bar, kde se zase schází ta šestková. Jo. Takže když teďka, jak se nemůže kouřit vevnitř a jde se ven na cigaretu, tak se prolínají tady ty dva šestky, světy. A Hive Bar zmiňujeme, protože my tam natáčíme vždy. A my tam natáčíme se stavu kola. Takže jako Křemencova ulice má určitý kouzlo, je tam jeden z nejstarších pivovarů na světě. Já naproti je u fleků, ano. Český svaz včelařů a dva vyhlášený volejbalový bary v Praze. Takže kdybyste někdy korzovali po Praze a chtěli potkat nějaký volejbalisty a není vůbec problém potkat třeba zástupce půlky extraligy. Ne, já jsem přesně vám, já jsem vylez z Hajvu a potkal jsem minulý rok nahrávače Lvů, tehdejšího Luboše Bartuňka. A ptám se, hele, ty jsi večer venku, když máte hrát, a on říkal, ne, bolej mě záda, mám uvolnění, tak jsem si jako říkal hned druhý den, nahrává druhý nahrávač. Uvolňuji. A mně se stávalo občas, že tak, všichni jezdí přes tu Prahu, tak když jsem hrál v Ústí nebo v Příbrami, tak jsme se nechali vyhodit v Praze a jeli jsme třeba z Kladna, že jo, kluci z Kladna to, a najednou tam to bylo jako v Dřevinicích prostě. Tak jenom tak tady ta ulice, vidíte sami, že jako volejbal je vlastní, protože i v rámci Českého svazu včelařů tam má volejbal svého zástupce. Tak, ano. A vy tam máte včelstvo přímo tam na střeše? Máme, ano, máme tam 6 včelstev na střeše a tenhle med je pražský. Pražský. Takže já přemýšlím, kde jsou nějaký kytky, že to oblítali Karlovo náměstí, možná ano, no, dětské tříně. Petřín, dětské ostrovy. A máš ještě botanickou zahradu tam? Jo, přím starou. No, starou. Ten kousek. Jasně. Takže ten med je skvělej. Jako. Jo, já se nejtěším. On je vytočený vlastně v červnu, ale vidíte, že je pořád tekutý, protože je tam velký podíl akátu.
Takže to nescukernatí je tak. Jako... Neříká se scukernatí. Promiň. Pouč mě. Tak ono stuhne. Stuhne. Jo. Jo. Ale pak tam vidím tu cukernatou složku, že prostě to... Já vím, že dostane... Nebo krystalizuje. Krystalizuje. Jo, stuhne nebo krystalizuje. Ale ten dlouho nekrystalizuje, protože ten akát to vydrží jako dlouho. A kde jsou teda ty akatové kytky v Praze? V Podolí, když jedeš po nábřeží, pořád tam je akát. Já tam se ho najdu. Až do Bráníka. A on voní včelám jako dost? Že něho... Hlavně ten nektar. Nektar jako sbírají a z toho dělají ten... No, sice akát není úplně jako friendly oproti jako ostatním rostlinstvu, jako hubí to, co má okolo sebe, ale pro ty včely je... Pro ty včely je voňový. Mm-hmm. No a teď máme tady vlastně de facto poslední téma, a to je, ty jsi skončila nějak svoji aktivní profesionální kariéru, dělala si u včelařů a tak dál, a co se nestalo, vrátila jsi se do svazu volejbalového a byla jsi ve správní radě pár let. Jak se to událo, jako, co byl ten skoro stimul? Skoro 10 let to bylo, oslovil mě Pavel Kučera. Takže já jsem u Kučery. A to my máte průsečí. To my máme společný, no. Jako mě do svazu taky pozval Pavel Kučera. Takže já jsem byla u Kučery ve správní radě. Památka. Ještě s Marcelou Sezemskou jsme byli vlastně dvě ženský. Od té doby si myslím, že žádná ženská tam není. Ve správní radě. No vedle je teďka chlapská. No jo, to by se měla změnit. Jo. No, takže já jsem měla na starosti legislativu a jako byla jsem v odvolací komisi, takže to jsem tam vlastně pracovala těch asi 10 let. No. Hmm. No, já si pamatuju tu ženskou, paní Pourová byla vždycky a dozorčí byla paní Kučerová, která bývala manželka Pavla. Ta byla v kontrolní komisi. No, jo, kontrolní komisi, ale ve správní radě ne teda. Ve správní ne, a v komisi mládeže byla. Pourová, no. A paní Pourová, což no a... je maminka hráček, jakoby. Babička, kecám. Babička. No a ty vlastně díky tomu, že jsi byla v té správní radě, tak jsi, protože umíš jazyky, nebo naučila ses nějakým způsobem jazyky, okay. Tak jsi se dostala k pozici vedoucího týmu u reprezentace. Tak to bych chtěl docela jako rozvíst, protože to bylo moc hezký. Já jsem se poprvé v životě dozvěděl o... Anetě Havlíčkový a Vohelče Havelkový vlastně od tebe, protože ty jsi s nima byla na mistrovství Evropy. Tak jenom, kdybys nám to tak jako popsala. To bylo v rámci té správní rady. Z tebe udělali vedoucí, umíš řeči, ženský složce. Moc ty řeči neumím, ale jako do té Moskvy, kde se hrála v mistrovství Evropy, snad si to dobře pamatuju. Je spíš ruský teda, než americký. No, takže tam jsme jeli na to juniorské mistrovství a tam právě byla Helča, byla tam Aneta Havlíčková. Další, nevím, jestli ještě je Kvapilová, ale to už nevím, už ty ostatní. A tam právě... Ne, to si byla na mistrovství světa s nima potom... To jsem byla potom v Tichuaně, no, v Mexiku. Ale tady jsem poprvé viděla, když jsem se dívala na ten národák Srbek, jo. Srbky hrály, jak přes kopírák, ale všechno dobře technicky, jo. Všechno dobře. A pak jsem se podívala na náš národák a i když tam máme individuality, jo, ale já to považuji za to i i když jako nedostali třeba úplně to dobré vedení od začátku od těch trenérů, tak přesto z nich máme jako výborný hráčky. To je ta Helča, jo, ta Aneta a to. Ale trošku prostě ty rozdíly v tom, v té technice, v tom zpracování balonu, jo, ty herní činnosti jednotlivce, nejsou u nás prostě perfektní, aby to ty hráči jako střebali. A ty Srbky to měli? Srbky, to bylo pro mě prostě lahoda pro oko, jo. Když jsem je viděla úplně stejně, to byly i stejné postavy, jo, vlastně to stejný nádhera. Stejný somatotypy. Perfektně zvládnutý, rozběhy, ruka, prostě všechno načasování. Úžasný. A myslíš, že tam hrálo nějakou roli, že to jako Jugoslávie od nás přebírala, nebo jeli si svoji školu v té době tvýho hraní? Já nevím, Srbsko bylo vždycky dobrý v tom boli. Jo, Jugoslávie jako, byla jo, jako, jo, jo. Tak možná si držej furt ten mustr, svůj mustr, který je nastavený. No a chtěl jsem říct, zatrénoval jsi s nima v té době? Tak ono, když jsou sudí, tak jako není to o ničem, jo? To jako podáváš balony a jenom prostě tak nějak to, ale jinak
Pokud tam někdo je plonkový, že někdo je zraněný, nebo to tak jako proč ne? Tak než úplně. No, Helča Havelková s náma velmi sympatizuje s tím naším projektem a vždycky, když jsem s ní v kontaktu, tak se ptá, jak by nám mohla nějak jako pomoct a tak dále. A já jsem s ní vlastně dělal ten den její klasický v Itálii, který je jako úžasný. A sestříhal jsem ho na YouTube, a kdybyste chtěli, jak se na to tam můžete podívat. Tady uvidíte fotečku. A právě bylo zajímavé, že my jsme se jako nikdy neviděli. A já jsem svým způsobem ji jako znal, už jenom, když mi máma vyprávěla, říká, tam v Liberci je 15letá holka, to bude jako hvězda. To opravdu to říkala v té době, já si to pamatuju. A mluvila i o Anetě, a že ta byla taky výrazná. A právě jsem teďka byl jako relativně v úzkém kontaktu právě s Helčou, že jsme spolu řešili nějaké technické věci okolo toho jejího dne a tak dál. A vlastně ona si vzpomněla, že si tam měla, že si byla vedoucí toho týmu. Dokonce chtěla, abych jí poslal tvoji fotku, jestli jako si vybavuje toho správného člověka. A ptala se vlastně jako, jestli si hrála volejbal, tak já jsem říkal, že si vyhrála Ligu mistrů. A ona mi odpověděla, že to ona teda ještě ne. Že byla druhá. Že to bude muset napravit. No. Takže takhle vzácná návštěva dneska na podcastu Na Handě. Takže jsi byla vedoucí pak na mistrovství světa, ještě nějakou takovouhle, ty to tak jako říkáš, nějaká funkce mi spadla do klína, tak no. Jestli ti nějaká další funkce spadla do klína. Ne, tak jako byla jsem ještě na mistrovství světa s těma juniorkama v Tichovaně, to bylo úžasný, to bylo nádherný, určitě, ale zase moc velký úspěchy jsme nepřivezli, no, protože... A tak prostě, on je úspěch, jako, se tam dostat. Se tam dostat, no, tak. Ale... A jako, já se jenom zeptám, olympijské hry? Já, žež to ne. Vůbec. To vůbec. Míra Nikola nám vyprávěla olympiádu. No, to, že se ženský v té době na tu olympiádu jako nedostal, i když jsme měli vlastně český tým, který vyhrál Ligu mistrů. A v té době to nebylo moc jakoby mezinárodní ty týmy, víš, že by nějaký tým prostě si... Takže to byl jak si myslím, národňák. Svým způsobem se dá říct, ale já vím, že rudá hvězda v té době byla prostě ten klíč, kterým se dostaneš na tu olympiádu, je strašně složitý. No pro Evropu je likvidační. Pro Evropu je, no tam jedou z Afriky prostě družstva, které nemají vůbec jako já znám úroveň, ale... holku z Maroka, která je bíčařka a dostane se na olympiádu a přitom to není žádný jako... Nějaká hitparáda. No, ne. Žádná hitparáda, ale prostě z Maroka, no. Nepovedlo se, no. Nepovedlo se. A ty kvalifikace si teda nějaký hrála a bylo jich teda jako... Teď ani si nepamatuju na žádnou kvalifikaci, vůbec nepamatuju. Dobře, tak a když bych to teda měl jako vypíchnout, tak... Co ty máš jako v sobě uložený jako tvůj největší jako životní úspěch, co se týče volejbalu? Já bych to nebral jako, no tak samozřejmě championship je super, ale já to beru tak, že já jsem strašně vděčná za to, že jsem mohla ten volejbal hrát, jo. Protože mě ten volejbal do toho života dal strašně moc. Jo. Já jsem se v 15 ze Sokolova dostala do Prahy. Musela si byla na vlastní a nohy. A tady jsem se musela starat o sebe, studovat, že jo, snažit se hrát. Vlastně. Ale mě to zase na druhou stranu dávalo to, že byl super kolektiv vždycky, jo, že jsme něčeho dosáhli. Jo. To je takový to, ten pocit, že si něco vyhrál. Jo, a prostě nějakou ohromnou soutěž a teď hráli tu hymnu. Že jo, to prostě se nedá jako nikomu vysvětlit, jo, jak to je. Ale dá ti to je hodně do toho dalšího života, že prostě ten člověk je ctižádostivý, je schopný jako pracovat prostě bez nějakého omezení, jo, protože za něčím jde, komunikovat umí, jo, umí a hlavně má ten kolektivní sport, jako ten volejbal je. Hodně ti to dá do té další práce, do toho dalšího života. Já jsem za to strašně vděčná, proto u toho volejbalu pořád jsem, protože mě to pořád baví. Jo. Tam je tam ta radost. No, ne, já třeba jako rodič vím, že prostě já jsem nebyl volejbalista. Jo. Já jsem to vyprávěl minule na podcastu a v AVLC, jak já jsem se k volejbalu dostal. Ale jako rodič právě jsem si vybral volejbal pro děti jako ideální sport. Začal jsem beach volejbalem pro děti. Šestkový mi přijde trošku devastační a chtěl bych, aby to děti střídali, aby se úplně nezhuntovali. Ale přesně v tom, co ty říkáš, jakože to je obrovská škola komunikace v kolektivu. A to, že když chceš něco dosáhnout, tak musíš jakoby třeba potlačit svoje ego a dát ho ve prospěch týmu. A což ale ten volejbal automaticky vlastně dělá, protože
ty si sám prostě neuděláš nic. Ne, tam individuál... dáš akorát servis. Jako basketák třeba jako Satoranský je schopnou táhnout tým, ale tady jako, že jsi dobrý individuály, tak když ti ten tým nepomůže, tak je tě to prplatný, musíš komunikovat. A zároveň, že přesně to naučí překonávat překážky. A ještě mně přijde super ta smíšenost, že jsou možný jako smíšený turnaje. A je to obrovská škola toho života i jako komunikaci napříč pohlavíma. Jo? Že prostě fotbalisti komunikují jenom spolu a jsou trošku vypatlaný. Nic proti fotbalistům, ale... To si řekl moc hezky, potom zase řekl, jsou vypatlaný. Ne, a nic proti. Nic proti. Ale ten sport si najde i ty hloupí, ale na volejbal tolik hloupých nechodí, protože je složitější. Takže tam potkáváš i jako chytrý lidi. Tady totiž technicky podle mě to je jeden z nejnáročnějších sportů, protože tam kloubíš vlastně tu práci nohou s tou práci rukou a to v nemoc sportech jako je. A ještě se to všechno odehrává hrozně rychle. Ten sport je neskutečně rychlej. Kontakt s balónem je minimální, to znamená, že ty údery musí být provedený tak precizně, dokonale, aby si se jako zahrál. A jsme zpátky u toho, co říká, že prostě se to musí zautomatizovat, mít to stejný a mít ten drill, nepolevovat a to. Takže ty bys nevypíchla nic jednotlivého, ale asi největší úspěch, kdyby jsme to byl ten prostě nejlepší tým v Evropě, pohár mistrů evropských zemí. A tvůj největší zážitek s volejbalem? Máš jich mraky, ale by jsi jako vnitřně řekla, na co nejradši vzpomínáš vlastně. Jako, že tam byla super parta, nebo něco, nebo... Nebo třeba i nějaké jako individuální ocenění. Individuální ocenění, jako čas nějaká nejlepší smečařka jsem byla na nějakých turnajích, to jo, ale jako jinak... Vypla si někdy někoho jako smečí, že by si se smečila, vy jste hráli s takýma hodně tvrdýma balónama. No, to byl... Měla si ránu? Měla. Měla, to je to, já jsem největší ránu měla, když jsem měla 76 kilo, jo. A připadala jsem si hrozně tlustá. A pak ale jsem měla si říkala, já jsem měla sílu, já jsem se odrazila, jsem dávala ránu, to bylo nádhera. Jako. A pak jsem si říkala, teď musím zhubnout. A i ta rána šla do háje, jako to je všechno, je to znát. Tak to je jediný pozitivum možná. Ty karantény! Necháš to do další sezóny. No, nevím, já jsem vyšuměl jsem, ano, to je další host. No, ale jako co musím říct, tak mě hodně dal volejbal samozřejmě, ale i ty včely, i tenhle život kolem toho včelařství, jo. To je vlastně můj celý život je volejbal, včely a med. Jo, prostě. Hezky. Tak tím jsme to teda asi tak jako vypadá, že jsme to zatípli. Takže... Jenom nakonec bych chtěl, kdyby si se třeba trošku zamyslela a chtěla říct něco, protože moje vize toho našeho projektu je, že my chceme hodně působit na mladý volejbalisty, na děti, který třeba by chtěli hrát volejbal profesionálně, který opravdu tomu chtějí dát ten čas. Tak jestli by si neměla třeba nějaký vzkaz. Protože ty sama už jsi si tím prošla, víš, co ti ten volejbal dal a... Tak ono tady bylo už hodně řečeno, jo? Ten volejbal je sport, který nemůže dělat každý. Je skutečně těžký, jo? Co se týče těch činností a obratnosti a všeho, protože do toho musím umět atletiku, musím umět gymnastiku, jo? To všechno se v tom skloubí. A to zdraví, důležitý ještě to zdraví právě tím, jak je těžký ten sport a jak jsou namáhaný klouby a ramena a všechno možný svaly, takže je potřeba i regenerovat, jo, myslet na to zdraví, jo, protože oddělat se může každý během 2 let, jo, a to může udělat trenér svým hráčkám, aniž by to chtěl, ale může je oddělat, jo. Takže i tohle to by se mělo sledovat a hlídat, aby tam byla ta regenerace. To je dneska hrozně důležitý, aby ten hráč vůbec vydržel do těch 30, 35, kdy dneska ještě ten sport, ten profesionální sport se hraje. Jo. A jak už jsem řekla, dává to tomu člověku hodně do života, jo, ten sport. My ještě za mý doby jsme to měli plus v tom, že jsme mohli ven, tenkrát za socialismu se ven nemohlo, jo. A my jsme jezdili do Hamburku, prostě my jsme objeli celý svět, jo, Španělsko, Francie, jako všude jsme se dostali. To dneska už je úplně něco jiného. Ono se dá říct, že já jsem vlastně toho neprocestoval tolik ve svém životě, když můžu, jako máma, když se nemohlo. To je prostě neuvěřitelné. Takže je to sport pro mě číslo 1 a ve stáru budete mít na co vzpomínat.
A třeba si zahrajete ty super veterány taky. V Rodimance. Tak my moc děkujeme. Děkujeme tobě, že jsi přišla, že jsi se rozkecala, protože ty jsi z toho bála, takže my jsme rádi, že jsi nám všechno řekla, že jsi nestydila. A vám děkujeme za pozornost a těšte se na naše další legendy, které si nemyslí, že jsou legendy, ale je to tak, abyste věděli, že československý volejbal má na čem stavět. Mějte se fajn. Čau. Děkuju, čau.